Nacházíme se v Zásmukách, což je tak 20-30 km od Kolína a jsme přímo v Lipové aleji. Je to teda jedna z Lipových alejí, která je mladší, máme tu i alej památnou, ale tato alej, kde stojíme, vede na obec Mlékovice a je zde přes 140 stromů. My jako ochránci přírody se o tuto alej staráme zhruba od roku 2003. Byla ve velmi špatném zdravotním stavu, takže hodně suchých stromů. A před asi 5 až 6 lety hrozilo, že se zde ze 135 pokácí až 41 stromů, což se povedlo zredukovat asi na 15 nejhorších stromů, které byly odstraněny. V podstatě to byly úplně špatné stromy, suché. Je to klasická stará alej u dnešní silnice třetí třídy. To znamená, stromy jsou velice blízko k vozovce. Opět zde vyvstala kolize z bezpečnostní provozu. A právě proto jsme se rozhodli použít zde pasivní prvek bezpečnosti a natřít lípy v aleji bílými pruhy. A je to už naše 6. natřená alej. Opět nám pomohli místní občané, správa silnic, děti z místní školy a z oddílu ochránců přírody. Těm všem patří dík. A pak bych taky chtěla poděkovat všem dárcům, jako vždy byli úplně z celé republiky a podpořili nás tak, že jsme mohli tuto akci uskutečnit.